jsem mrtvej. Kurňa, já nevím, kam mám utíct. Počkej, dá se tady někde utíct? Aha, nedá. No. Hele, co je to tady? Co je to tady? Prej, pojď sem. Počkej. Jednou ráno, na piano. A jedem. A jedem. Jedem si tu s medem. Uhejbej, dělej. Bum. Myslím, že jsem si vzal ten granát, hej, pojď. Potřebuji ho trefit do oka. To ani nefunguje. Tak to jsem v prdeli. A dostal. Pár kulek a co to udělá, že? Moje... Cíl byl neutralizován, aha. Takže já teďka budu moc odsaď vypadnout. Tak co tady máme ještě? Co tu máme? Tady flash, to si beru. Tady je benzín, nebo co to tam je? Tamhle jsou náboje, náboje. A výtah. Jo. Dobře, jdu si pro flash. Jo, to už jsem... Jsou hřebíky, nebo co? Ne? Je to tak z druhé strany. Do něj peru launcherem a ono se nic neděje. Dobře, 25 nábojů. Hej. Vím, že si nebudu potřebovat něco velkýho. No ten flash se bude rozhodně hodit. A jak odsuď? B2. Není nějaký žebřík. Hele, tamhle něco z druhé strany ještě. Tady to je, tady. To mě jen tak zachránilo, hej. 50. No já se nahoru nedostanu, nejsem Tarzán. Ne teď. Já bych řekl, že není mrtvej. Co je zase toto? Granát. Výtah. Jsem se o něm zmiňoval, že jo? Paráda, no. Tak prosím jednou nahoru. Pak si smizím dolů. No bude to. No. Čekám, proč tady fouká? To jdu uložit, no. Kdyby náhodou. Vrátím se k Sherry. Proč jsi mokrá, ty vole? Kde to je? Kde je psací stůl ten stroj? On tady není, hej. Nebo jsem slepej. Takže toto vyhodím, tohle vyhodím. Granát si nechám. No jo. Tady nevidím, hej. To nebude jen tak? Main shift. Jo, ale bych možná... na sever. Píp. Tak, teďka to volejma. Že jo. Prověrku 4 nemám. Ticho buď. Máme 6 hodin 11 minut vážení. Aspoň já u mě u sebe. Trošku se mi kouše hra, asi má hlad. To víte, omluvte jí. No, tady si to sejvnu. A půjdu za Shelly.
Že jo? Mě tam bych to opakoval. Pofrk, macik. Kurde, pak si. Špatně. Jo. Recepce. Někdo si užívá? Ona. Hey. I knew you'd make it. My mom needs help. Moje mámě nejde už pomoci. Nebo něco takového, ne? Sherry. Nebo máma mi nemůže pomoci. Jak se máš? V pořádku. Prej, že to bude dobrý. Ona to má v sobě něco. Jo, rentgen. Tam vlastně někde ohledně těch larev to bylo psaný. O můj bože. Sherry's gonna be alright. Sherry's gonna be weak for a little while, but yes. She's free of the G virus. Did you hear that? Whoa. Bude těžký porod toto. Nanukový dorty už do ven. What happened to her? Počkej. She was attacked by the monster. Běžte. Řekněte to ostatním, nebo tak nějak, ne? Uchraň to za každou cenu. O! Oh, bude výtahem. Omlouvám se, Sherry. Za všechno. We can't just leave her here. You're right, we can't. Autorizace odebrána. A. Destrukční kód, tyjo, tak to tady vyletí do luftu. Jo, snaží se opustit budovu. Hej. Prosím. Save my daughter. No! No. Sherry, musíme jít. Rozluč se s maminkou. Prosím tě. She loved you, okay? We really gotta get going. To je tak smutný. You were right about this jacket. I'm so lucky to have you. Čedou hrnce. We're about that later. Budou k obědu. Prosím vás, vracejte ty počálky, takže upgradeuju. Jo. Kombinace rovnou. Tak, jdu do výtahu. Sherry, can you walk faster? Yeah. I don't want to rush you, but we have to go. A, tady je lockdown. Takže pojď. Tady poběž. Je to tak daleko. Sekvence se spouští, hej. No. Píp. Jdeme, opustíme tady to peklo. Počítám, kolik je tam pater.
O jádro, jo. Claire? Ano. Děkuji ti za všechno. Jsi skvělá, že mi pomůžeš. Really počkat, aby to mělo nějaký efekt. Je noir. Pojďme na motorce. To vypadá hodně dobře. Jo. No jasně. Teď už mluvit nebudeš. Smuteční úbor a nic, jo. I když to smutečný není, já vím, že ne. Že... Růžová se mi nelíbí, na motorce se tady nejezdí. Nepojď. Juhu, se tu vypadnout, varování. Poběž. Hele, a já nemám safe. Oj. Je tu nějaké inkoust? Je tu inkoust, paráda, kde je? Kdyby ještě, že jsem si ho všimnul. Takže, co kdyby? Abych to nerad opakoval. To se juknu. Nevím, jestli ten náramek bude potřeba. Počkat, granát zahodím. Hodím ho sem. Mám jeden granát. Tak, to bych si tak zkusil vzít. USBčko si na ně vezmu. Nemám brokovnici, náboje žádný. Zřejmě tohle potřebovat nebudu. Kytku si rozhodně vezmu. Modrou taky. Doufám, že mi z toho nevznikne zápalný střelivo, hej. No. Nejdřív uložím. Ne, počkat, nejdřív to zkombinuju. Tak. A kdyby to šlo posouvat. Nejde. Teď mi to zabírá zbytečně místo. No. Tak. Leave. Ten. Takže jo. To mě čeká nejméně. Bude jízda jedině. Pojď. 10 minut, abych odsaď vypadl. What the fuck? Je tu něco? Hele, tady se něco válí, další kytka. Jo, pojď. Kombinace. To už nejde. Je to vyčištěný. Fuck! Do prdele! Nemám čas zdržovat se s rostlinou. Oh. Dobrý. Nic dalšího, jedem. Pojď. Jedu. Ne, lez dolů, ona musí jít nahoru. Mně bude chybět čas. To je potvoro. Děláš si srandu? Já nemůžu dolů? Jak to? Já chci dolů.
Asi kvůli tomu, že Sherry je lezla. Dveře jsou stupidně zamčeny. Ko, podívej se. To vidíš. Ona tam prej doleze, jo. Fuck! Kde seš? Tak má jasný. Pohni, holka, nech to celý vypadne. Čup, čup. Mám tam studený koláče. Už jdu. Tak pojď. Tady je zase vedro. Ježiš, to jsou jak prsní řízky. Pýdlo. Ale. Nemám čas, nezdržuji. Běžím pro koláče. Hele, dám na něco. Podívej se. To je pojedem vlakem. Kat. Nemá tady být něco na otočení, hele. Uložný prostor, takže tady zde si můžu ještě něco nabrat, ale rozhodně určitě nepůjde. Nastupujte na vlaku. Dveře se právě zavírají. Musím to otočit. Tam mám baterii. Ej. Nebo co to je? Paráda. OK. Já tam mám. To kde by mohla být baterie? A tady. Dobře. To se mi akorát vejde. Gotta get this train moving. I need you to stay right here, okay? Okay. I promise I won't move. Dobře, dobře, good. Dobře. Prej se odsaď nehne, jo. Always. Always. Se svěžím dechem a vůní. Ty krása, počkej. To tady zapojím. 6 minut, vám sklus. To si nedám kafe dneska, hej. To bude hodně slovy toto. To? Leon? Leone? You're down here too? Jsi to ty? Jo, jsem. Dole, jasně. Podívej se. Musíme rychle vypadnout. To nejde. I think we can all make it. Where are you now? Claire, are you still there? Leon, I'm sorry, you're breaking up. Neslyším tě, Leone. Don't worry about me. Just get out of here. Leon. Damn. Tak prdli. Tak můžu to vytáhnout, nebo to tu zůstane, hej. Asi to tu zůstane. Ne! Co to je? Aha, to je výtah. Už je tady. Vy jste se báhali, ale on už je tady. Ježíš, to je v prdeli. Ej, ej, ej.
Machine gun. Ej! Tak to mě roštípe, žochu. Pojď. Takže. Safe. Oho! Hráli jsme na kočkovanou. Kde seš, ty vole? A tamhle. Ej! Kam lezeš? Ovláde. O. 5 minut, kde seš? Já si nemám, maminko, kam schovat, hodí mě tu honěj. Vodičko. To není dobrý nápad sem líst, ne? Kde je? Mami. OK. To bylo oko. Ale rageuješ. Ej. Pojď. Kolik mám nábojů? 199? Oh. Já nemám kam utíct. Už ať už jsem dole. Ty vole, kde seš? Dám ti kytku, když ji necháš, prase. Jednou tak zase budu si zpívat, že seš prase. Ej. No se tu rábu běhnu a já to něco nedal. Já nevědět, pane, kde jste? A nevědět... Dobré. A je. Nemáš to přeháně, nemáš se nervovat, takhle to dopadá, vole. To v hlavě samý se. Ukázali jsme to, je to v pořádku. Vypadne odsaď. Já tomu nevěřím, že je mrtvej. Tak jo, historické vlaky jezdí i v Resident Evilu. Cesty jsou nevyspytatelné. Že ho to zvládla nejspíše, nevím. Třeba to ještě nějak pokračuje. Podle mě je to nějak moc jednoduchý na finální bose, na finálního bose. Jestli je to finální boss. Kde je pan X? Oho, jo, vážně, to je špatný, fuj, to smrdím. Claire! jak tam, vypadáš skvěle.
Tak jo, vážení, já jsem to dohrál. Aspoň za Jill. Je to vážně skutečný konec. Řekl bych, že nádhera. No, takhle. Nebej toho machine gunu, který mě na začátku trošku savenul. A který byl uložený v inventáři. Jako v bedně. Pak jsem ho tam našel. Ale tohle byl poctivý fight. Že? Ale kde je pan X? Tam se ztratil. Dá se to přeskočit. Ne? Třeba se to teďka dozvím. Ups. Bylo všecko. 10 hodin na C-čko jsem to dohrál. 26 saveů. Proč ne? Takže jo, já se s vámi rozloučím. Mějte se.